Dobrý večer, vážení přátelé. Vítám vás u pořadu Pro vás, s vámi a o nás, o všech, v pořadu Nad dopisy posluchačů s interakcí. V první řadě bych se omluvil všem, kteří se mě ptali, proč včera nebyl vysílán na Svobodném rádiu obvyklý pořady, tedy jak čtení o Henleinovcích a jak tady řádili po 38. roce, jak zabíjeli nejenom lidi, ale i příslušníky ozbrojených sil. O tom se dneska nemluví. A ani potom na další pokračování dějin válečnictví. Bylo to proto, že tady včera odpoledne došlo k výpadku internetu a u providera byly zahlcené linky, takže jsme se tam nedovolali. Až teprve dneska, když se Martin Duka dovolal, tak jim bylo řečeno, že vysílání bylo obnoveno, ovšem, že nám prakticky asi nefunguje anténa. A teď je otázka, čím to je. Buď nějaký softwarový útok, to nevím, nebo technická závada, to taky nevím, nebo jestli se tam něco stalo a nenaskočilo nám to, taky nevím. Nevíme ani, když přijde ten technik, který se nám na to podívá. Takže my, abychom mohli vysílat, tak Martin Dukát obětavě zařídil vysílání přes mobilní data a tak doufám, že to vysílání bude kvalitní a nebude to rušit, nebude to padat. Včera jsme se o to, teda Martin Dukát, já to neumím, tak se včera o to pokoušel, jenomže to bylo tak příliš brzo před začátkem vysílání, že už to nestihl všechno předělat na to mobilní data, abychom mohli vysílat, a tak jsme to museli zrušit. Bylo mi to velice líto, nedá se nic dělat, ale ty díly, které byly připraveny na včerejšek, tedy na minulou neděli, tak uslyšíte příští neděli. Tak teďka další věc, kterou bych se vám chtěl sdělit. Za prvé telefon do studia Beta s číslem 731 727 756 je zapnutý, takže můžete už psát SMSky, pokud budete chtít, a nebo potom i volat. Chtěl bych vám říct několik věcí za ten minulý týden, které mě zaujaly. Za prvé se ozval pan ministr vnitra Hamáček a začal vyhrožovat aspenskému premiérovi Babišovi, že by ČSSD odešlo z vlády, ale že cítí zodpovědnost za nouzový stav a tak to budou přizvažovat až po ukončení toho nouzového stavu. Na co reagoval pan Babiš tím, že jestli ČSSD chce vypadnout z vlády, tak a jde hned, že by mu to vůbec nevadilo. A jsme tady u toho problému. Po celou dobu od voleb v roce 2017 je naprosto zřejmé, že sociální demokracie hází neustále Babišovi do té práce vlády vidle. Bylo to vidět například na tom nadstavbovém zákonu o zbraních, na tom zákonu, který se zvykli naši posluchači říkat o domobranách, protože tam se na návrh poslance Jiřího Kobzy a Radka Kotena napříč politickými stranami dohodlo, že se tam v podstatě vypustí některé věci, které jsou proti ten domobranám a podobným spolkům, například ony nesmyslné sankce. A navíc, že se tam implementuje věta, že při získávání, eventuálním získávání zbrojních průkazů a tím pádem i možnosti legálního nákupu zbraní u nás, bude dána policii České republiky nebo respektive bezpečnostním složkám, českým bezpečnostním složkám, možnost prověřovat zahraniční uchazeče o zbrojní průkaz a potom o nákup zbraní, aby se nestávalo to, že by si to mohli koupit nějací ti lidé napojení třeba na ISIS a nebo na další teroristy.
Je to proto, že v tomhletom zákoně, který nám v podstatě nadiktovala Evropská komise, tato fašistická snůška z růd, tak bylo, že ten příkaz zněl, že ve všech členských zemích Evropské unie a členských zemích NATO mohou příslušníci těchto států, tedy členů EU a NATO, si všude pořizovat zbrojní průkazy a kupovat zbraně. Je to paradox, protože například v sousedním Německu, ale nebo i v Anglii, tak tam šli tak daleko v tom boji proti ozbrojenosti a obrany schopnosti národa, to znamená rodilých Němců, Angličanů, Francouzů, že například v Anglii nesmíte nosit ani kapesní nůž. Je to jinak považováno za zbraň a mohl byste být zavřen. V Německu v podstatě odzbrojili Německo. A o to též se pokoušeli u nás. A věrolomnost ČSSD spočívá v tom, že zatímco její poslanci při tom předjednávání a v prvním a v druhém čtení souhlasili s těmi změnami, které navrhli poslanci Koten a Kobza, a spolupodepsal se tam například i Zdeněk Ondráček z KSČM. Ale když přišlo k třetímu čtení a závěrečnému hlasování, tak vystoupil ministr vnitra s tím, že je nepřípustné, aby sněmovna odsouhlasila jakýkoliv návrh SPD. To tady nezaznělo ještě, ale tam to takhle řekl. A pohrozil premiérovi tehdy, že v případě, že by poslanci ANO, kteří si jich je nejvíc a byli by důležití, nejdůležitější, odsouhlasí návrhy SPD, takže oni položí vládu. A Andrej Babiš se asi v té době zalekl a dal svým poslancům tedy, řekl bych, direktivy, aby ten poslanecký návrh, podle mého názoru velice rozumný, aby nepodpořili. A tak v podstatě vešel v platnost návrh ministerstva vnitra, který podalo, a my všichni víme, že zatím byl Al-Hamajda Suspen institutu. A já bych se ani nedivil, kdyby stejný postoj k tomuto zákonu najednou začal zaujímat i Andrej Babiš, protože, jak víme, a já jsem si to ověřil, Andrej Babiš je také teď nedávno členem Aspen institutu. Já když jsem v létě, někdy začátkem léta, četl celý seznam českých členů Aspen institutu, tak tam nebyl. Tehdy tam nebyl ani ministr Adam Vojtěch, teď tam je. Nebyl tam ani ministr Havlíček, teď tam je. A takže je docela možné, že už od pana Sereše nebo krvavé balkánské řeznice Albrightové dostal příkaz, myslím Babiš, že tento návrh, který podporoval ozbrojenost českého národa, nepodpořil. I to je možné. Nicméně, když začal Hamáček vydírat na další opatření nebo návrh vlády, a to bylo tentokrát ty daně, zrušení té superhrubé mzdy, kterou vymyslel Mirda Kalousek, aby odrbala lidi, a navíc se mu nelíbí panu Al-Hamajdovi ani to, že ministryně Schillerová nabízí nebo navrhuje, aby byl minimální důchod 10 tisíc korun, nebo já nevím, 12, 10 tisíc, myslím, a znova začal vyhrožovat, že pokud předloží vláda Andreje Babiše tenhle ten daňový balíček, že ČSSD bude zvažovat odchod z vlády. A Babiše už to asi namíchlo, tak řekl, jde hned, ať nečeká na konec nouzového stavu a vypadnou hned. Já z toho vyvozuji, možná, že špatně, ale mám takový dojem, že Andrej Babiš
ČSSD od samého počátku nemusel. Ale na druhou stranu musel poslouchat příkazy Merkelové. A bylo to vidět hned po volbách. A teď jsem o Andreji Babišovi ztratil veškeré minimální iluze, které jsem o něm ještě měl, a to, že se aspoň snaží spolu s prezidentem bránit té vlně migrace, tak ty jsem ztratil od zjištění, že i on se přidal k té výkonné moci nového světového řádu Aspen Institute, který, a to je v podstatě dohledatelné, který je pod předsednictvím té krvavé albánské řeznice. Já jsem viděl, vážení přátelé, včera někde televizi, nevím, kde to bylo, na satelitu, dokumentární filmy z té jugoslávské války a utvrdilo mne to přesvědčení, že, a vůbec o historii srbského národa, že tento národ si za posledních 100 let užil takové zvěrstva a zrůdnosti, jako snad žádný jiný národ v Evropě. A tato ženská, co by tehdy ministryně zahraničí, oni tomu říkají státní tajemník, tak byla zatím bombardována. Byla zatím, že umírali lidi hlady v koncentračních táborech pro Srby, které udělali Chorvati, ale hlavně Albánci a kosovští Albánci. Umírali děti. A zatím vším stojí Soros a Albrightová. Spíš Albrightová jako tehdejší ministr zahraničí. Tak to jenom k tomu vyjádření o tom odchodu z vlády. Jinak, my jsme už tady hovořili při poslední návštěvě Tomia Okamury s možností, a já to znovu zopakuji, s možností pádu této vlády. Okamura to nevylučoval a vysvětloval to tím, že pokud by sociální demokrati chtěli položit vládu, například hlasování o důvěře, a Andrej Babiš by se tomu nebránil a nehodlal by za každou cenu, třeba i za podpory, tiché podpory SPD, vydržet do konce tohoto volebního období, takže by to mohlo docela vyjít. A bylo by to výhodné i pro Andreje Babiše. Protože podívejme se na to, co si budeme takhle to řeknu. Za všechno dění v této zemi je odpovědný premiér. I když nevydává o své vůli sám příkazy, zákazy, nouzový stav a já nevím, tyhle ty koronavirový nesmysly všechny, tak je odpovědný za ty, kteří to vyhlašují. A mínění národa se ostře postavilo proti těmto opatřením a proti tedy premiérovi této země. Takže teď, kdyby sociální demokracie schodila vládu, tak by byly dvě možnosti. Buď, a je to podle legislativy, jsou obě možné, buď by oslovil prezident Zeman druhou v pořadí minulých voleb stranu, a to byla ODS, konkrétně Petra Fialu, který opakovaně řve v médiích, že hodlá se ujmout vlády po volbách, že vyhrajou volby a že on bude premiérem. A požádat ho, aby sestavil vládu a hlavně, aby tato vláda dostala důvěru. A protože víme, že tam je na tento post tlačenice, vehementně se tam cpe vítač migrantů a ničitel evropské civilizace a české země, muslimy řízený, nebo muslimem řízený pirát Bartoš, tak je předpoklad, že by pan Fiala neuspěl a tím by byl naprosto zdiskreditovaný do příštích voleb. A další možnost je, že by se rovnou prezident vyhlásil úřednickou vládu a dokonce už padlo jméno ministra, který je pro všechno, tedy Havlíček, je v současné době ministr dvou ministerstev, anebo předseda ČEZu, jehož jméno si nepamatuju. A to by bylo úplně pro Babiše to nejlepší,
protože já, a nejenom já, ale odborníci, očekávají po novém roce zhoršení, ale opravdu zhoršení ekonomické situace ve světě, v Evropě i u nás. Chystá se, mluvil o tom Zdeněk Chytra, chystá se velký reset. A samozřejmě, že všechny takovéto projekty jsou namířené proti lidem. A já už jsem před 6 lety říkal, když jsem hovořil o tom, jaké cíle má nový světový řád, tak tam jedním z těch hlavních cílů bylo i globální schudnutí světa. To znamená, že všichni obyčejní pracující lidé nesmírně schudnou a tím pádem nesmírně zbohatne ona vedoucí vrstva, a já pořád věřím Robinovi de Ruyter, který napsal tu knihu 13 satanských bankéřských dynastií, že to jsou to právě tyto těchto 13 bankéřských dynastií, kteří tvoří vrchol nového světového řádu. A tam to bylo přece řečeno jasně, že je potřeba, aby schudnul, globálně schudnul svět. No protože potom by se snáze dal ten svět ovládnout. Ten konečný cíl byl jediná světová vláda, jediné světové náboženství, řízené jimi samozřejmě, jediná světová měna, světová armáda, přesně pod kuratelou nového světového řádu a to nejdůležitější nevolnictví a nebo ještě lépe otroctví celého světa. A mělo by to končit tou zlatou miliardou. Konec konců o tom hovoří i snaha o vakcinaci. A já musím znova opakovat, podle, já je nemůžu jmenovat, ale jsou to opravdu významní virologové, přitom jeden z nich je uznávaný, velice uznávaný ve Spojených státech a po světě, tak mě potvrdili, že ten virus, který tady je teď, je naprosto jiný virus, než tady byl na jaře. Že to není mutace. Je to naprosto nový virus, který byl uměle vytvořen. Jako ten první. A teď si vezměme to, já to opakuju, ale opakování je matka moudrosti. Teď si vezměme to, co všechny farmaceutické koncerny a nadnárodní korporace, co vyrábějí. Vakcíny, to a to včetně ruských, prosím. Sputnik 5. Vakcíny vycházející z viru jarního, nikoliv z viru podzimního a zimního, protože ten přišel začátkem října a tento se nestihne. Co z toho vyplývá? Ta vakcinace, kterou by nejradši naši pan Primula, pan Fléger, pan Blatný vyhlásili zákonem jako povinnou pod ohromnými sankcemi, tak tato vakcína, prosím pěkně, musí být proti současnému viru naprosto neúčinná, protože se dělal proti úplně jinému viru. A tak je potřeba, aby jsme proti tomu protestovali. A teď se dostávám právě k další věci, a to bylo včerejší demonstrace v Brně. Já jsem si potom přečetl na mainstreamu, že tam bylo, víte, on ten mainstream, oni to snad dělají schválně, nebo jsou tak tupí. Tam bylo napsáno, že tam bylo na té demonstraci 150 lidí a během té demonstrace, že stovka odešla, tak jsem to četl na novinka. A přitom, potom večer, ale přitom jsem viděl ten přímý přenos a viděl jsem ho až do doby, kdy měl jít k mikrofonu biskup Metoděj a pak nám tady ten internet spadnul, takže dál už jsem to neviděl. A viděl jsem, že tam, odhadovali jsme to podle těch záběrů, že tam mohlo být 500 až 800 lidí. A tak mě vysvětlete, proč ti naši novináři nepíšou pravdu. To samé na druhou stranu. Chvilkařů na tom Václaváku tehdy spočítali matematici, že jich tam těch lidí bylo asi 40 000 podle těch záběrů
Ale média řekli, že tam bylo 80-90. Takhle manipulují, takhle lžou. A nejhorší na tom je, že i mnozí voliči SPD věří nesmyslům. Věří nesmyslu. A jsou, řekl bych, v té své snaze volit SPD, tak jsou zvykláváni. To je přesně to, co ten mainstream má za úlohu. To je přesně to, co oni chtějí. A zpět k té demonstraci. Mně se tam líbily tři projevy. Tři projevy se mi líbily. V první řadě to byla ona zdravotní sestra, která jasně hovořila, proč nikoliv vakcina. Potom se mi neskutečně, ale opravdu neskutečně moc líbil biskup Timotej, který se obrátil na křesťany, ale na ty, kteří byli vychováváni v křesťanské tradici. A řekl tam jednu podstatnou věc. Na obranu vlastní civilizace, vlastní země, rodiny a konec konců i sebe sama, by muži neměli váhat a měli by bojovat za to, aby si udrželi stávající stav i za cenu položení života. A jak znám biskupa Timoteje, já znám ho za ta léta velmi dobře, tak věřím, že on by byl první, který by tu svou pravdu šel hlásat do první linie. Tak ten se mi opravdu moc líbil a v pátek si s ním i o této demonstraci popovídám. Dál se mi tam líbil projev nějakého člověka, který o sobě říká, že je vrátnej a který tam řekl to, co si myslí, ono se tak teďka použiju slovní obrat Vladimíra Škutiny, jestli starší vědí, kdo to byl, který začal říkat člověk z ulice. Když se chtěl ptát, dělal takové pořady například s Janem Verichem, tak když se chtěl ptát lidí na ulici, říkal, to je názor člověka z ulice. A tento člověk řekl taky jednu podstatnou věc, a to se mi líbilo. Řekl, že je čas na to, abychom vyjádřili svou nespokojenost s tou snahou vlády, mluvím o české vládě, uvrhnout nás do nevolnictví. Nebyl špatný ani projev paní učitelky Míčové, která až na to, že byla velice dlouhá, opakovala se, tak tam řekla jednu podstatnou věc. A to je ta, kterou prosazuje i Svobodné rádio a lékaři, se kterými spolupracujeme. Jestliže dítě je ve škole a má tam 6 hodin mít na puse jednu roušku, tak za prvé 6 hodin dostává menší příjem kyslíku. Tím pádem mu mozek tak nepracuje. To znamená, že to učivo jde jednou uchem tam, druhou ven. A za třetí, slyšel jsem názor lékaře, že po hodině, hodině a půl se stává z roušky jakási Petriho miska, kde se soustředují všechny škodliviny vydechované z lidského těla, protože ty škodliviny vydecháváme a oni je naopak znovu vdechují. A tak si se domnívám, že pokud by ty děti neměly na každou hodinu novou roušku, a znova opakuji, i vím, že a přiznávají to i lékaři, virologové, imunologové, že epidemiologové, že ta rouška 100% nechrání. Viděl jsem nějaký v televizi nějaký pokus s rouškou obyčejnou, která bránila, a to je většina, kterou máme my normální lidi, tak která bránila vydechování toho aerosolu a těch kapének nakažených lidí ze 40%. Pak tam byly ty nanoroušky, kteří to dělali asi ze 60%. A jenom ty nejúčinnější FF3, nebo tak, jak se to jmenuje, ty respirátory, tak ty byly účinné asi na 95%. Ty respirátory, tyhle ty nejúčinnější, jsou ale poměrně dost drahé a taky se nemůžou používat po celou dobu toho koronavirového šílenství.
protože se musí taky měnit. A takže ten projev taky nebyl špatný, ale byly tam zase na druhou stranu projevy, nad kterými jsem kroutil hlavou, a projevy, které se mi nelíbily, protože tam byly říkány nepravdy, a ty nepravdy byly říkány z neznalosti. Protože jestliže tam říme řečník, že koronavirus, ty nouzové opatření koronavirové by nemělo platit, protože ho neodsouhlasilo 101 poslanců, ale jenom 54, takže by to mělo být neplatné, tak tento řečník opět prokázal svou naprostou neznalost, naivitu a řekl bych na neznalost legislativy. Ani neposlouchá politiky, kteří to vysvětlovali. Za prvé, jsou zákony ústavní, měnící ústavu, které musí odsouhlasit dle legislativy dvoutřetinová většina poslanců i senátorů. Pak jsou zákony, které jsou důležité, tam je to legislativně nějak oznámené, kde musí být 101. Ale ty méně důležité zákony, a k tomu patřilo prodloužení nouzového stavu, tak ty podle této legislativy jsou platné, prostou, a pokud je odsouhlasí prostá většina poslanců. Co to je prostá většina poslanců? To je nadpoloviční většina přítomných poslanců. A to se tomu řečníkovi nelíbilo. A hned zmluvil, že tam je byla polovina sněmovny za peníze, který berou. On vůbec mu ležejí ty peníze poslanců mu ležejí v žaludku. Ale kdyby byl znalý, kdyby se zajímal o ty věci, tak by věděl, že poslanecká sněmovna v rámci opatření proti koronaviru se na začátku prvního i druhého nouzového stavu usnesla a podle jednacího řádu sněmovny to je platné, že kvůli snížení možnosti nakažení poslanců se v době nouzového stavu bude scházet pouze nadpoloviční většina, teda pouze polovina sněmovny. Polovina. A bylo to domluveno tak, že ta polovina bude v podstatě rozdělena podle počtu poslanců stejně mezi všechny strany. To znamená, že jestliže nadpoloviční prostá většina byla 54 poslanců, kteří odsouhlasili prodloužení nouzového stavu, já s tím nesouhlasím, řeknu proč za chvilku, tak to bylo legální a legitimní. A jestliže člověk chce mluvit k davu, k lidem, tak si má zjistit fakta pro Boha. A neříkat nesmysly. Akorát opravdu se ukazuje, že někteří ty řečníci měli obrovské nedostatky ve znalostech legislativy, a ale hovořili o nich. A poslední poznatek. Mluvil tam i pan Zítko, jestli se nemýlím, tak se tak jmenuje, zakladatel andělských, takzvaných andělských hlídek. Byl to strašlivý projev. Hloupý projev. A on vůbec, celá ta myšlenka andělských hlídek, podle mne, je jenom z jednoho jediného důvodu. Vejít ve známost, stát se známým a vytřískat z toho peníze. Ať už na stránkách, přes Google, na reklamách, protože když je tam hodně sídnutí, tak tam jdou reklamy a z toho jsou peníze nějaké. A nebo aby se o něm zkrátka vědělo, číslo účtu a tak dále a tak dále. Proč si myslím, že andělské hlídky jsou nesmysl? Vážení, umíte si představit, vy všichni, kteří nás teď posloucháte, že by za vámi přišel někdo, koho neznáte, bez jakéhokoliv pouvoáru, to znamená pověření, jenom proto, že se tak sám ustanovil a řekl, vy, když jste provočkováni, tak se nechte ovočkovat tady před veřejností, třeba na kameru. Kdyby takový člověk přišel za mnou, tak nebude stačit letět tudy, kde nechal tesař díru.
Umíte si představit jednoho jediného poslance? A to jsou i poslanci, které nemusím, kteří prosazují ty povinné očkování na rozdíl ode mě. Ale který by takové lidi nevyhnali bičem? Já jsem přesvědčen, že by to udělali všichni. A ti, kteří by si chtěli získat přízeň publika, ať už by to byl třeba Hamáček, nebo který o to usiluje, no tak kde oni by ta andělská hlídka sehnala vakcínu? A i kdyby ji sehnala, jak ten poslanec bude vědět, že to není nějaký jed? Tak by se nechala očkovat někým pověřeným lékařem. I před tou kamerou. A jak ti lidé v té kameře poznají, že tam není třeba vitamin B12 té injekci, anebo že tam není fyziologický roztok, který je naprosto neškodný, který máme všichni v těle. Jak to ty andělské hlídky poznají? Je to celé nesmysl. A já s tím naprosto nemůžu souhlasit. Je to nesmysl. Takže vážení přátelé, já jsem tam chtěl říct ještě něco, ale teďka si nemůžu vzpomenout, na co jsem se to chtěl ještě zaměřit. Ale možná si vzpomenu během dalšího pořadu. Teď, prosím vás, je čas na vaše SMSky a telefonáty. Jinak jo, to jsem chtěl říct ještě jednu věc. A jinak jsem byl moc a moc rád, že se ti lidé aspoň v těch 500, 800 lidech sešli a byli slyšet. Že tam byly řečené některé skvělé projevy. Protože ta naše vláda musí vidět nesouhlas lidí. A v podstatě já dneska zkousnu i ty nesmysly, co tam některé osobnosti říkali. Jenom proto, aby tam těch lidí bylo co nejvíc. Ale přišla mi dneska SMSka na můj soukromý telefon od jednoho z našeho posluchačů, který jeden z mála ho má, a ten mi napsal dotaz, zdali si nemyslím, že takovéto vystoupení, které tam říkají legislativní nesmysly, jestli v podstatě nejdou proti tomu alternativnímu hnutí a proti těm vlastencům. Protože všichni chytří lidé, kteří to slyší a svolá se další demonstrace, tak si řeknou, Ježišmeda, tam se říkají takovýhle kraviny, co tam budu dělat. Takže prosím vás, chtělo by to, a to je vzkaz, jestli mohu, všem pořadatelům dalších takových akcí, pečlivě vybírejte řečníky a dbejte na to, aby to byli lidé, kteří budou vědět přesně, o čem hovoří a budou té věci znalí. Například paní učitelka Míčová, jak říkám, hovořila dlouho, příliš dlouho, což taky není dobře, ale znala tu problematiku. Říkala tam fakta. Takové věci by tam měly zaznívat. A ne nesmysly. Tak, teď je mu první telefonát. Dobrý večer, stište si prosím telefon a můžeme si povídat. Já jdu z Kupině, to jsou já, pane Vladimíre, u telefonu Leoš Bucký a zdravím Svobodné rádio a všechny posluchače. A jestli nás ještě poslouchají páni biskupové, pan biskup Timotej a Metoděj, tak je taky pozdravuju, protože já, když jsem se účastnil v Brně právě v sobotu na té demonstraci a já, když jsem ze začátku viděl, kolik tam bylo lidí, tak jsem se chtěl na podpadku otočit a jít zpátky dom. A dále jsem, a když jsem potkal tam, že tam jsem viděl pana Timoteje, tak jsem prostě zůstal až do konce a opravdu, říkáte to správně, ty projevy tady těch pánů biskupů byly opravdu skvělý a i pana biskupa toho, jako, Metoděje, toho já jsem bohužel neslyšel, protože nám to tady vypadlo. Tak, taky, a to byl moment takový kratší jako projev, jako jo, ale jinak máte pravdu, že velice skvělá byla ta zdravotní. Ano. Ano. A jinak vám řeknu, já potom, když jsem si trošku chtěl zahulákat přes ten megafon, tak jak jsem byl na těch schovech toho Janáčkova divadla, tak souhlasím s váma. Já jsem taky tak ohrádoval těch 500 až 700 lidí, jo. Ale ono totiž v průběhu těch projevů si tam ještě lidi začali potom přidávat, jo. Mm-hmm. Tak 800 tam potom mohlo být, jo, ale rozhodně ne 50, jak uvádí, jako a
Jednak jsem se chtěl ještě prostřednictvím Svobodného rádia omluvit všem podnikatelům a živnostníkům, že jsem si dokonce v pátek, jak na sociálních sítích, tak i prostřednictvím Svobodného rádia, že jsem vyzval, jak nám to píská, ale to je téma, kde jsem vyzval jako živnostníky a podnikatele, aby do toho Brna opravdu na ten protest, protože se to vlastně nejvíc týká jako jich. A byl jsem velice zklamaný, protože se úplně na všechno vykašlali. Jo? Takže, počkejte, kdo se na to vykašlal? Ty živnostníci, jo? Nebo ty živnostníci úplně se na to vykašlali, jo? A dneska, když jsem mluvil s jedným provozovatelem restaurace, který si byl ve stánku koupit půlku chleba, tak mě akorát řekl, co bychom tam dělali. Já říkám, no výborně. Tak máte takový názor, tak je lepší mít zavřený hospody, než je vyjádřit prostě odpor tady proti tempo nařízení, prostě do ulic a tak dále. A jednak ještě jsem chtěl se zmínit o tím, že už se nám tady potvrzuje ta ekonomická krize, protože v Rajhradě je velká slávna pro pivovar Bernard, který se bude zavírat. Ano, taky jsem četl. Takže ještě jednou chci poděkovat opravdu pánům biskupům za tu sobotní účast na brněnské demonstraci a právě díky ním jsem tam vlastně zůstal až do konce. Samozřejmě, že jsem si s pány biskupy velice rád popovídal, jo. Bylo to pro mě takové večerní zpestření toho sobotního večera. Já se říkám v neděli, ono to bylo v sobotu, no. V sobotu to bylo. Ano. A od pana biskupa Timoteje jsem právě zjistil, že budou pátek na Svobodném rádiu, tak jsem jim říkal, že už se těším na Svobodné rádio. A ještě bych chtěl poděkovat byzantskému patriarchátu za skvělé informace za jejich videa, protože jsou opravdu velice výborně zpracovaný s veškerými fakty a tak dále. Jako, opravdu jim chci poděkovat i prostřednictvím Svobodného rádia. Ale to udělám i to samé, až budou u vás jako ve studiu. Dobře. Tak jinak, pane Vladimíre, loučím se s váma, mějte se dobře a všichni posluchači Svobodného rádia taky přeju hezký večer. A dobrou noc přeju. Naschledanou, pane Budský. Tak já počkám, až to pan Budský vypne, vemu další telefon. Tak ho teďka vemu. Tak, dobrý večer, teď už můžete hovořit, už není obsazeno. Jo, dobře, já jsem to sluchá rádio, ono to bude mluvilo. Tam to je se spožděním, půlminutovým spožděním. Já vím. Já jsem Petr Stoklasa, jsem od Orlický přehrady a chtěl bych vás moc pozdravit, protože Svobodný rádio už poslouchám léta a přispívám Svobodnému rádiu. Děkujeme moc. Tak a moc si vás vážím a moc děkuju, že jste, jako díky Bohu za vás. Já jsem věřící člověk a přeju vám moc požehnání, prostě ať vám Bůh žehná ve všem, co činíte a ať se vám daří ve všem, co činíte. Děkujeme moc. A hlavně si zdraví, abyste měli hodně, protože ano. Zdraví je hrozně důležitý. To je hodně důležitý. Pokud jste věřící, tak si nenechte ujít páteční pořad s biskupy Timotejem a Metodějem. Budeme hovořit nejenom o Vánocích, ale i o samozřejmě situaci, která tady u nás panuje. Takže pátek od 19. tady budou oba, teda na Skypeu, páni biskupové. No, tak to se těším. Já je poslouchal takhle, když tam jsou, tak já si jich vážím a já si myslím, že věřící lidé by v téhle době měli stát právě na straně vlastenců. Ano. Neměli by se schovávat doma, nebo když jsou doma, dobře, ať se modlí za to, aby bylo nastoleno právo a ne bezpráví. Ale nebo ty modlitby můžou být vyslyšené. Ano, ale když se modlí, tím líp. Měli by se nejenom modlit, ale jít taky do těch ulic, aby byli vidět. Samozřejmě, jako neměli by se schovávat. No ano, přesně měli tak. Měli by veřejně zastávat svůj názor. A ne být ve skrytosti. Já vám řeknu jenom jednu věc. V době, kdy to brněnské divadlo na provázku dávalo tu hnusotu, No, já vím. Tak tam se za ně modlil a protestní pochod, nebo oni mají na to, věřící mají na to speciální nějaký výraz, biskup Metoděj, já jsem se o tom s ním potom bavil a on říkal, že až bylo neuvěřitelné, kolik lidí za to, že proti tomu protestovali, tak kolik lidí na něj verbálně útočilo.
až ho to zarazilo. A to je, prosím, obraz současné společnosti. Já neříkám kvůli tomu, že jsou nevěřící, já jsem taky agnostik, ale každopádně bych si vážil člověka, který tam veřejně protestuje proti tomu, aby si tam nějaká prostitutka na jevišti vytahovala českou státní vlajku, jeden z uznaných symbolů, aby si ho vytahovala z vagíny. Tak to každý slušný člověk by měl souhlasit. A přesto, přesto tam na něj nadávali. Takže já si pánu biskupu taky velice vážím. Já taky věřím v Ježíše Krista, on je můj spasitel a taky chodím na demonstrace a veřejně podporuju změny, které bych chtěl, aby se provedly. No. Ano, ano, ano. Takže jsem za to vděčný. I když přispívám na Facebooku Svobodného rádia, chtěl jsem i na stranu Svobodného rádia a zatím mi to nikdy nevyšlo, já jsem nemám auto a jsem se tam nikdy nemohl dostat. Takže... Odkud jste říkal, že jste? Botolický přehrady kousek. Já jsem Zedník jako Pepa ze severu. Jo, jo. Tak až budeme pořádat, pokud nám to teda Věrchuška dovolí a nebudou blbnout s další třetí nebo čtvrtou vlnou koronaviru a bude se to moci v květnu konat, tak mi zavolejte a já požádám naše posluchače, kteří bydlí poblíž, jestli by vás někdo tím autem nevzal, neměl místo. Už se to... Já už se ho scháním teda, takže třeba už budu mít auto. Tak jo. Díky moc, mějte se moc hezky a děkuji za zavolání. Vy taky, mějte se moc hezky a pozdravujte všechny v rádiu, všechny, co tam obsluhujou a ano, Soničku. Budu. A... Budu. Mějte se moc pěkně. Naschledanou. Naschledanou. Tak a já teď vemu SMSky, tady jsou také nějaké SMSky. Dobrý večer do studia i všem posluchačům. Mám dotaz, nevíte, jak probíhá od volitelů dnes volba v USA? Nějak utichly zprávy. Všechny, co se týkají voleb v USA a právě dnes měli volitelé potvrzovat výsledek. Nevíte, nebude se ještě čekat na nejvyšší soud USA? Děkuji, posluchač Michal z Moravy. Pane Michale, nevím. A řeknu vám proč. Protože nám od včerejška nejde internet. Abych mohl teď vysílat, museli jsme, a to už jsem říkal na začátku, zapnout mobilní data a je to jenom na tenhle ten počítač, to, abychom mohli vysílat. Takže já jsem se na internet nedostal a jak známo na České televizi, vůbec v televizi, se ty informace nedozvíte. Takže je mi to líto, ale my jsme teď, když nám nejde ta hlavní anténa na internet, tak jsme od těch nejnovějších informací úplně odstřižení. Alespoň já opravdu to nevím, ale vím, že by se dneska mělo rozhodovat 14. prosince o těch volitelích. Já bych si moc přál, aby se prokázaly ty podvody, které tam byly šílené a aby skutečně všechny podvodné hlasy byly vyrušeny, a aby se prezidentem stal skutečně ten, kdo získal větší počet hlasů. A to by podle mého názoru měl být Donald Trump. Uvidíme, snad co nejdřív budeme mít ten internet spravený, že už budu moct být v obraze. Takhle já opravdu nevím. Tak jdeme dál. Zdravím vás, pane Kapal. Velice vás vážím, co děláte pro tento národ. Ale strašně mě mrzí, jak se kategoricky vyhrazujete proti andělským hlídkám. Vždyť co je na tom špatného, když andělská hlídka osloví poslance, aby se vyjádřili k vakcinaci? Měli by jít příkladem. Ti jsou nedotknutelní nebo co? Jinak s vámi ve všem souhlasím, ale toto mne na vás mrzí. Měli bychom ocenit jakoukoliv iniciativu. Nejsou to nad lidi. Děkuji za odpověď, Hana z Jižních Čech. Paní Hano, vy jste jediný posluchač, který v každém pořadu zmiňuje andělské hlídky. Já jsem tady říkal jednu věc, že za prvé si nedokážu představit, že by se jeden jediný normální člověk, a to nemluvím o poslancích, ale normální člověk, že by se nechal očkovat veřejně před kamerou, aby ukazoval, jaký je frajer. To očkování je soukromá věc. Já jsem se o tom bavil s poslanci a všichni, s kterými jsem oslovil, tak mi řekli, že by s andělskou hlídkou vyrazili dveře, protože jim do toho nic není. A druhá věc.
jsem přesvědčený o tom, že se nejedná o nic jiného, než o sebezviditelnění. Protože ti poslanci stejně, i kdyby některý, jak už jsem říkal, se nechal v rámci popularity zblbnout, tak se stejně ten národ nedozví, co mu to píchli. Takže já to považuji za špatnou iniciativu, nevěřím tomu, považuji to za hloupost a ty lidi by spíš měli se obrátit jinam. Měli by se obrátit tam, kde to má smysl, a to na různé malé politické strany. A andělské hlídky by měly nabádat malé politické strany, které nemají sebe menší šanci, aby dosáhli na 1,5% a dostali státní příspěvek, o který všem těm pidi stranám jde, tak aby se na to vykašlali a aby svým členům a příznivcům řekli, ať volí jedinou stranu, která má šanci v parlamentu něco změnit. Kdyby tohle začali dělat andělské hlídky, tak budou mít plnou podporu svobodného rády a konkrétně teda mojí. Ale to nedělají. Místo toho využívají toho šílenství covidu, aby poslanci, když prosazují, aby se nechali očkovat. Protože očkování, stejně jako je čistě soukromá věc a nikomu do toho nic není. A je úplně jedno, jestli je to člověk obyčejný z ulice, nebo jestli je to poslanec. Protože i ten poslanec je člověk. A já respektuju právo každého člověka na soukromí. Nikdo taky nechodí po ulicích a neříká, já jsem volil tohohle toho a já jsem volil tamhle toho. A taky jste, jsou to tajné volby. Jestli to někdo chce říct, ať to řekne. Ale já nevím, mně se to zkrátka nelíbí. Nikdo jiný v andělských hlídkách, to je jenom taková zajímavost, nikdo jiný o nich nemluví. Já to opravdu považuji za hum. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale. Sněmovna se tedy domluvila na tom, že jich bude v práci polovička. Dobře, ale není hlasování jako hlasování. Pro příjezd USA kamarádu se zúčastnilo hlasování více jak 120 poslanců, tuším. A o tom, že poslanec hlasuje ano a systém zapíše ne, se mlčí, neřeší, jde se dál, s pozdravem Luděk z Duban. Tak za prvé, o tom, že se hlasovalo z těch poslanců, to bylo ještě před usnesením sněmovny o tom koronavirovém polovičním zastoupení. Takže tam bylo těch poslanců víc, to je jedna věc. A druhá, co jste tady psal, že samozřejmě, že při tom kamarádu z USA, takže se sešli všichni ty demobloku a tyhle ty všichni, kteří jsou amerikanofilové, takže tam byli. A systém o tom, že ten systém, že hlasuje ano a on nebo ne a o to ten systém ukáže jinak, tak prosím vás, na tom není vůbec nic divného. Tyhle ty problémy, že se to u jednoho, dvou, třech poslanců takhle blbě objeví, tak jsou tam už řadu let. Řadu let. Já si pamatuji, asi před 8 lety se z toho udělala taky aféra, myslím, že u poslance Bendy, který hlasoval proti něčemu, ale u hlasu se objevilo ano. A takže se to v podstatě to hlasování opakuje. Já bych neřekl, že to je v poslanecké sněmovně nabouraný software. To by ti bourači těch softwarů na sebe jenom ukazovali a byli by duševně méně schopní. Ti, kteří jsou opravdu schopní a zabývají se tím, tak ti by se nezabývali takovou kravinou, jako je měnit program hlasování ve sněmovně, který je veřejný, navíc to většinou snímá televize, takže každý ten poslanec se objeví, že se mu to u něj objeví, že jo, hned. Ale nechali by si to až na ty volby. A tam s vámi souhlasím. Já jsem přesvědčen, že už v posledních volbách v roce 2017 byl ten sčítací software cinknutý. A protože to bylo do očí,
tak musel na hodinu a něco, asi hodinu a půl dokonce, vypadnout těsně před koncem hlasovací doby druhý den. Vypadnout ten systém, který tam byl online připojen. A ten tutově, buď to bylo ručně udělané, to zmanipulování, nebo to udělal ten program. A vyplo se to proto, že jestliže dva dny hlasovali lidé a byly strany, třeba jako TOP 09, která měla 2,3%, pak to na hodinu a půl vypadne. V poslední, pak se to objevilo znova asi 10 minut před koncem, tak je mi podivné, že za poslední dvě hodiny hlasovacího času by náhle dostala topka tolik hlasů, nebo stan, ten byl ještě lepší. Ten měl snad 1,8 a najednou, nebo 2, a najednou měl 5,01, jen aby se tam těch 6 poslanců dostalo. Tam si myslím, že to bylo cinknuté víc. Do poslanecké sněmovny by to nedělali, když tam se o nic nejedná. Tam to je vidět. To, že to tam blbne, nakonec se ukázalo, že, a bavil jsem se o tom taky, nakonec se ukázalo, že jsou taky poslanci, kteří, když hlasují blbě, pak si to uvědomějí, dostanou nějaký nadálku, nějaký nesouhlas, tak to zpochybnějí a řekli, že se spletli, nebo že to tam bylo blbě a tak dále a tak dále. Tam se dělá moc a moc taktických věcí a občas ten systém i zablbne, že to ukazuje opačně. Ale neviděl bych tomu úmysl, protože té sněmovně při tom hlasování, a jednalo se konkrétně o hlasování o prodloužení nouzového stavu, tak by to těm hackerům nestálo za to. Tak, a protože nemáme žádný telefon, ani SMSky tady nejsou, tak mě dovolte, abych se zmínil ještě o jedné věci, která mě minulý týden zaujala. A teďka nebudu hovořit o amerických volbách, protože, jak říkám, dnešní informace nemám, protože jsem je neměl kde najít. A na televizi zásadně nekoukám. Ale zaujala mě jiná věc. Četl jsem ještě před tím výpadkem toho internetu u nás tady, že brazilská vláda koupila několik milionů nebo objednala dávek ruské vakcíny Sputnik 5. A tak u Brazílie podepsal to prezident Bolsonaro. Brazílie je samozřejmě v tom spolku BRICS. Brazílie, Rusko, Indie, Čína a ten poslední je South Africa, tady Jižní Afrika. Tak tam by to bylo vcelku pochopitelné. Ale ruskou vakcínu si objednalo i Izrael. Izrael, věrný spojenec Spojených států. Nevěřil Pfizeru, nevěřil AstraZeneca a nevěřil dalším výrobcům Oxfordu a koupili tu vakcínu od Rusů. To mě taky zaujalo. Ale znova opakuji, já jsem přesvědčen, že ani ta ruská vakcína proti tomuto koronaviru účinkovat nebude. A snaha naší vlády o tom, já jsem dneska četl, včera, než mi to vypadlo, dneska jsem nepřečetl ani řádku, protože internet mi nejde do té doby, než tam dáme přes telefon mobilní data. A věřím a doufám, že to je slyšet dobře, že to nevypadává. Tak je vidět ta eminentní snaha našich vládních úředníků, že chtějí ty lidi zblbnout natolik, aby se nechali vakcinovat a říkají, Češi jsou národem, který nejméně vakcinaci věří. A já říkám, protože Češi mají zkušenost z minulého režimu, jak nás v podstatě oblbovali a jestli se tady objeví rozpory, no tak samozřejmě, že nevěříme. A navíc jsem dokonce četl, že v Austrálii se povinně ze zákona všichni očkovali. Několik lidí už zemřelo na nějakou alergii, ale u poměrně dost velkého počtu lidí se najednou objevily látky na protilátky HIV.
A když těm lidem vzali krev, aby to, protože se divili, co by tam dělali, že jo, protilát. A když těm lidem vzali krev a dali to do toho a vyzkoumali to, tak zjistili, že před očkováním proti, nebo vakcíně, před očkováním vakcínou proti covidu, ti lidé neměli HIV a najednou ho mají. A to je taky podivné, ne? A to prosím se objevilo i v našich oficiálních, řekl bych, mainstreamových médiích. Takže ono to s tím očkováním je všelijaké. Druhá věc je ta, a velmi, velmi, řekl bych, závažná, že už pan ministr Blatný, se kterým se houpe židle, to jsem se dočetl teď chvilku před vysíláním, když jsem tady instaloval ten mobilní internet, tak, nebo přes mobilní sítě. Takže s ním je nespokojenost, že naprosto nezvládá svou práci, že vyhlašuje opatření ještě dříve, než by měl a tak dále a tak dále. Já bych řekl, že i kdyby tam seděl sebelepší ministr zdravotnictví, tak současné chaotické situace vlády budou dělat chaotické rozhodnutí i ti ministři. Takže se opět dostává do popředí pan Prymula, kterého si Babiš po jeho abdikaci nebo jeho odvolání kvůli té připravené aféře v té restauraci, ta bylo na něj připravený, si myslím. A to neuvažuju Prymulu, já ho taky nemusím. Tak okamžitě potom, jak abdikoval, tak ho pan premiér v podstatě najal jako svého poradce na koronavirus s platem 80 tisíc měsíčně. No a teďka se mu opět bude dostávat více sluchu, protože premiér Babiš usoudil, že ministr zdravotnictví Blatný je neschopný. Tak uvidíme, jak to dopadne, jestli budeme mít dalšího ministra zdravotnictví, nebo jestli ne. Tak, já teď mu ještě jeden telefonát a pak si uděláme přestávku. Dobrý večer, slyšíme se. To jsem já ještě, Petr Stoklasa, jsem jenom chtěl zareagovat, když jste říkal, že nikdo není pro zastáncem andělských lídek, já třeba jim zastáncem jsem. Prosím, to je vaše právo, já ne. No já jenom chtěl, že jste řekl, že to nikdo neříká, tak já jenom jsem chtěl říct, že já dobře, to zastávám taky. Byla zatím paní Hana jediná, tak jste už dva, děkuju. Tak ahoj, naschle. Promiňte, že jsem řekl, ahoj, naschle. Tak vážení přátelé, já si dám teďka přestávku, pustím si nějakou muziku a po přestávce nebo další dotazy a potom i volat, protože budeme mít 3/4 hodiny na to, abychom si povídali. A zatím jsem vyčerpal všechny otázky, které jste mi SMS-kami posílali a těch telefonátů taky nebylo moc. Takže do 8:45 se s vámi loučím a zatím a pustíme si nějakou tu muziku. Tak je po přestávce, jsem zase tady. Teď po přestávce jsem zjistil díky Soně Zikmundové, která mi to zjišťovala, tak několik faktů. Tak za prvé, ještě výsledky nejsou ve Spojených státech známé. Musíme si uvědomit, že tam je posun času, tak se to dozvíme až zítra. A to je jedna věc, jak to všechno dopadlo. Ale zároveň se uvedlo i na našem mainstreamu, že Arizona, republikánská Arizona, vyhlásila odtržení od Spojených států a přidalo se k ní dalších několik států a že chtějí vytvořit spolek států, které budou ctít americkou ústavu. A jestli já nevím, kdo to tady se mnou hovořil, některý z hostů minulý týden, který říkal, že ta situace ve Spojených státech mu připadá přesně jako před občanskou válkou v roce 1860. Takže tam tehdy taky se odtrhlo ty jižní státy, tam se jednalo o otrokářství vlastně, a vznikla z toho velmi krvavá a nejkrvavější občanská válka ve Spojených státech. Vůbec byla poslední válka na území Spojených států. Tak to je jedna informace, kterou jsem získal. A druhá informace, kterou jsem získal,
To je od Martina Dukáta, který to zjišťoval a řekl mi to od teď o přestávce, že na příští demonstraci chce Jiří Černohorský udělat, nebylo tam datum, nebo já ho nevím, ale že chce udělat demonstraci s tím, že oblehne Strakovku, to znamená úřad vlády. Pokud to opravdu se stane, tak já tam bych tam očekával střety s policií, protože existuje tady zákon, který je přijatý sněmovnou, potvrzený senátem, podepsal to prezident o tom, že je zákaz demonstrací ve vzdálenosti nejméně méně teda než 200 metrů. Řeknu to jinak, že demonstrovat se může u vládních budov, ale 200 metrů od nich. A jestli se pamatujete, tak před časem už za existence tohoto zákona, když přicházel ven na tiskovku po jednání vlády předseda Andrej Babiš, tak tam udělali odpůrci Babiše přímo taky někde u sněmovny, myslím, že to bylo. Tak udělali demonstraci a hodili po Babišovi lahev s vodou. A tehdy byl popotahován velitel těch policajtů, který tam byli, že nezasáhl, protože nedodržel zákon právě těch 200 metrů, což těch demonstrantů bylo pár, nedodrželi. A on se hájil tím, že ta demonstrace nepřekračovala rámec slušného chování. Nicméně ten policista, ten velitel zásahu byl potom potrestán, protože ten zákon hovoří jasně. Zákaz demonstrace ve vzdálenosti bližší než 200 metrů od vládních budov. A tak jsem zvědav, jestli se tato demonstrace u té Strakovky stane, tak aby jsme zase neviděli podobné ukázky, jako jsme viděli tehdy na náměstí Republiky, kde se mi vůbec, ale vůbec nelíbila to zaklekávání na krky těch demonstrantů. Já s tím zkrátka nesouhlasím. Jestliže ti policajti toho člověka, když jich je 3-4 na jednoho, tak mu nemusí klekat na krk. Jo, mně se to nelíbí. Je to proti zákonům lidskosti v podstatě. Tak a ještě jednu věc, říkal jsem to, o těch výsledků těch amerických voleb. Ale o tom odtržení těch států jsem potom slyšel, někde jsem to četl už předtím, že opravdu uvažují některé státy, především republikánské státy, se od Spojených států odtrhnout a udělat si vlastní svazek, protože to, co se ve Spojených státech děje, tak nemá obdobu. A navíc, ať se ujme prezidentského úřadu Donald Trump anebo Joe Biden, čekám ohromné pouliční boje, navíc se zbraní v ruce a už jsou tam mrtví, oni už se perou, příznivci Trumpa a příznivci Bidena. Příznivci Bidena jsou většinou BLM a to znamená, většinou jsou to ti černí obyvatelé Spojených států, podporované bělochy z Antify a na druhé straně jsou bílí, taková ta střední vrstva, která je při Trumpovi. Takže to už teďka je a já se obávám, že ať bude prezidentem ten nebo ten, takže se ještě ze Spojených států dočkáme neblahých informací. Tak teď se podíváme na, jestli přáno přišly nějaké SMSky. Jedna. Dobrý večer, vážený pane Kapole, zdravím paní Hanku. Účelem andělských hlídek je manifestačně se nechat vakcinovat pouze pro ty poslance, kteří neustále hlasují pro prodlužování nouzového stavu. To je podpora korona pandemie poslanců. SPD se to proto netýká. Vakcínu hradí pan Zítko. Realizaci taky nevidím jako možnou, ale když třeba Hamáček chce očkovat nás, tak ať
se mu ochranné vakcíny dostane taky. Děkuji, Zuzana. Víte, jsme tady znova u problému jednoho. Jestliže člověk protestuje, tak by měl protestovat realisticky. Znova opakuji i pro paní Zuzanu. Já jsem přesvědčen o tom, že tato akce nemá naději na úspěch. Za prvé, ti poslanci, kteří neustále hlasují pro prodloužení nouzového stavu, SPD je proti a vysvětlovali to proč, že ty opatření nebo že ta opatření nevedou k boji proti koronaviru, tak je to vidět na neustále se zvyšujících počtech, ale dávají vládě neskutečné možnosti. Podívejte se, kdyby nebyl nouzový stav, tak by poslaneckou sněmovnou nikdy nemohl projít návrh vlády, aby dala miliardu korun české firmě LOM, sice pravda, české firmě LOM, ale z našich daní, na modernizaci vrtulníků ruské výroby, tedy Mikojanů, MI. Na jednu stranu jsme koupili 17 zastaralých a vyřazovaných vrtulníků ze Spojených států za 17 miliard a protože tehdy se to říkalo tak, že ty staré ruské vrtulníky nevyhovují a teď, když to vláda nemusí projednávat se sněmovnou, protože, a to si musíme uvědomit, při nouzovém stavu vláda má volnou ruku. Svá opatření, nařízení a rozhodnutí nemusí konzultovat se sněmovnou ani se senátem, zkrátka s nikým. Proto se to Hamáčkovi tak líbí, proto se to líbí dalším politikům, protože oni si můžou dělat v podstatě, co chtějí a taky to dělají. Jo? Takže proto já jsem přesvědčen o tom, že ten nouzový stav prodlužují nejen, hlavně ten koronavirus jak záminka, ale hlavně proto, aby si mohli dělat, co chtěli. A proti tomu, právě proti tomu protestuje SPD. A ty demonstrativní očkování proti covidu těm, kteří to prodlužují, těch poslanců, to nemůže se setkat s úspěchem. To je jenom gesto, prosím pěkně. Znova opakuji, kdyby přišel někdo ke mně, abych se před kamerou nechal očkovat proti, ale ne proti covidu, to už vůbec ne, ale proti něčemu jinému, no tak to taky odmítnu, protože to není pro veřejnost. To je moje soukromá záležitost a takhle to budou cítit i ti poslanci. Já to nevidím dobře. Tak, teď telefonát, dobrý večer. Já vás zdravím, pane Vladimíre, ještě jednou telefon hraje už Bucky a chtěl bych se těm maďarským lidkám také vyjádřit. Já bych byl radši, kdyby tuto akci, co prováděla tady ta anďelská hlídka, kdyby zarazili a radši se věnovali k tomu, aby se cvičili lidi a aby šli prostě do těch ulic. To já si myslím, že by bylo podstatně perspektivnější, jo, a až dostanou milion lidí, skoro milion tady na Václavák, tak milé rád přijdu i já. Přesně tak, ano. Je to, a nebo kdyby přemlouvali lidi, no, abych šli k volbám, protože jen teďka ty volby, které budou příští rok, tak ano, opravdu budou boj o život v podstatě. Tam půjde ano, o všechno. Ano. Takže ano, místo tady kvůli tomu očkování, aby se nechali veřejně očkovat, by ty andělské hlídky měly spíš nabádat lidi, aby chodili k volbám a na demonstraci, jak to říkáte vy, pane Bucky. Já to totiž vůbec nevidím reálně a realisticky celou tuhle tu akci. Já taky ne. To jsme, pane Vladimíre, dva. A ještě, já jsem zapomněl ještě v tom prvním telefonátu ještě poděkovat Trutnovské autodopravě, která tam dovezla do toho Brna na demonstraci lidi, kteří, a ten autobus byl opravdu plný. A v půl šesté zase nastoupili a odjeli. Takže ano, gratulace. Ano, Trutnovská autodoprava, klobouk dolů a děkuji jim za to, že dopravil lidi do Brna na demonstraci. Takže toto bylo teda všechno, pane Vladimíre, ještě jednou hezký večer všem posluchačům Svobodného rádia a vám samozřejmě taky a samozřejmě i pokud poslouchají biskupové byzantského patriarchátu, tak jim přeju požehnaný večer taky. Tak jo, zatím naschle, díky. Tak ano, je to dobře,
když dopravní firma vypravila autobus Trutnova na demonstraci, vezměme si jenom, kolik autobusů, dokonce vlaků, bylo vypraveno na milion chvílek na tu Letnou a ještě za to dostávali ty peníze. A vidíte, už jsem si vzpomněl, co jsem chtěl hovořit. Teďka jsem si to připomněl. No a tady to byl aspoň jeden dopravce, ale taky klobouk dolů, protože to vyžaduje statečnost. Tak máme tady další telefonát, já se potom vrátím k tomu, co jsem chtěl hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena, tak já s vámi taky souhlasím. Měl by národ říkat hlavně, aby se volilo SPD, a víte, kam patří ty vakcíny národe a naši lidé a na celé země kouli, vhodit jejich do ohně. To je vakcína, to má účel vakcína. Vhodit jich do ohně a spálit. Tímhle s tím já jedině říkám, že tohle je pravda s tou vakcínou. Vhodit ji do ohně, i ty výtěry, co jsou tak, to taky nedělat. Co se dávají do nosa, co vy mi na to řeknete? Tak já s těma výtěrema do nosu taky nesouhlasím naprosto, protože mě to připadá jako středověký mučení a mám informace z hodně stran, z hodně lidí mi psalo, že to podstoupili a že to nebylo příjemné. A mám mezi svými blízkými přáteli dva, kteří opravdu to měli dost problematické. Jeden z tím musel dokonce k lékaři, k specialistovi, a ten druhý mi nedávno říkal, že ještě asi 14 dnů nebo 3 neděle potom, jak mu to vrazili úplně až dozadu do toho, takže mu neustále slzí oko a nemůže to zastavit. No neustále. A dostane výtěr a vyleze sotva minutu a má to třeba někde chytí od někoho, kdo pčiknu. A ty vakcíny, to by mělo opravdu jít vhodit do ohně a spálit. Nic jiného jinak nemůžu říct. Fakticky to nemá účel, to je nic, to je prostě zabíjení lidí. To není žádné léčení ani nic. Vakcína je úplně nula. Jedině to, co se říká, ty léky a vitaminy a hlavně vitamin D, Dčko 12. Ano. Tak zatím a dobrou noc a přeju lidem, aby měli chytrý rozum a opravdu neočkovat a vhodit to do ohně a spálit ty vakcíny. Tak zatím, národe, a pane Kapal, ano? Ano. A pozdravujte paní. Jo, naschle. Naschle. A ještě jednu věc jsem chtěl říct, prosím vás. Tyhle dvě věci, tu první, ale co se týče těch vakcín, já teďka myslím, že to je firma Pfizer, a nebo AstraZeneca, teďka nejsem si jistý, která, ale četl jsem někde, že se ta vakcína musí uchovávat v teplotě minus 70 stupňů. A to je mi taky podezřelý, protože žádnou, co já vím, tak žádná taková vakcína, ale možná se pletu, nejsem v tom odborník, tak se to nedělalo. A druhá věc, co jsem chtěl říct, co mi taky říkala Sonja, že ve Velké Británii se u těch očkovacích vakcinačních center zároveň instalují resuscitační centra u každého toho místa, kde se vakcinujou ty lidi, očkujou, tak je resuscitační centrum, protože se množí případy, že lidi kolabujou. Tak to je informace z Anglie. Tak a ještě jsem chtěl říct jednu věc. Možná se pamatujete, když ten Mikuláš Minář dělal ty demonstrace, tak jsem tady říkal, že zatím jsou Serešovi peníze, protože to byl pokus o Majdan. Podobný, jako je probíhá v Bělorusku, podobný, jako proběhl v Moldávii nedávno, nebo v Arménii. A všude se vlády vyměnily za proevropské, tedy prounijské a proamerické. Takže to, tam všude mají tyhle ty dlouhé prsty ti z toho nového světového řádu, kteří chtějí změnit svět. Minářovi se to nepodařilo a pramen mu zřejmě vyschl. A já jsem tehdy říkal, že pokud se mu nepodaří vyvolat tady v České republice Majdan, že mu přestanou platit,
A protože si pan Minář zvyknul na bezpracný zisk, takže se bude snažit jít do politiky. To jsem říkal v létě, když byly ty akce na té Letné, na Václaváku, všechny ty milion chvílek. A ejhle, pan Minář ohlásil, že chce jít do politiky, založil si novou stranu pro lidi a chce jít do politiky. Ale podmiňuje to 500 tisíci podpisy pro časy. Je to logické. Pokud by s ním 500 tisíc, půl milionu lidí souhlasilo, tak má zajištěno minimálně 9% voličských hlasů a do té sněmoviny by se dostal. Takže o co mu jde? No zase jenom o peníze, které mu bude někdo dávat, v tomto případě stát, tedy my daňoví poplatníci. A jestliže předtím říká, že do politiky nepůjde, tak jak mu máte věřit vy, kteří jste tam byli, že to myslel poctivě? Vůbec nic nemyslel poctivě, prosím vás. Ten byl od samého začátku, stejně jako ten jeho kolega Rol, byli v podstatě zaměstnanci Sereše. A na druhou stranu, já bych docela byl rád, kdyby do těch voleb pan Minář šel. Vlastenecký voliči, voliči SPD, protože jiné politické strany nemají šanci se tam dostat, tak ti by ho nevolili. Komu by tedy bral hlasy? Hnutí ANO? No určitě ne, vždyť on proti ANO vystupoval strašlivě. On by bral totiž hlasy koalici STAN Piráti, ODS, ČSL a TOP 09. Takže na druhou stranu ať jde. A tu ten demoblok a ty jejich koalice, který si už vidějí, že jsou vítězi voleb, protože pan Bartoš, předseda Pirátů, řízený Serešem a muslimem, tak už se vidí premiérem, že získá přes 20%, 21%. No tak ať pan Minář jde do těch voleb. A těch 5, 6%, 7, 9 mu sebere. Vždyť to bude jenom dobře. Aspoň tady vidíte, že tyhle ty aktivisti sledují jediný cíl. Peníze. Peníze, peníze, peníze. Málo který aktivista si nevytvoří účet a nežádá o podporu lidí. Málo který. Takže jim jde skutečně jenom o peníze. Tak další SMSka. Dobrý večer, vážený pane Kapale, a zdravím všechny vlastence. Poslal jsem vám mail, jímž jsem chtěl reagovat na páteční vysílání se Zinkem Chytrou a časté dotazy posluchačů na volně dostupné léky na bázi isoprinosinu. Mail není dlouhý, je tak na 5 minut a jsou tam všechny volné dostupné léky a jejich dávkování. Pokud vám nejde dnes internet, poprosím vás o přečtení tohoto mailu příštím pořadě. Věřím, že to spoustě lidem pomůže. Děkuji, Michal z Havličkova Brodu. Ano, já teďka mám připojený pouze vysílací počítač na to, protože tady mám jenom jeden ten telefon, z kterého se to dá dělat, a ten druhý, tam mi ten internet nejde, takže opravdu od včerejška jsem neměl možnost přečíst jeden jediný mail. Tak jak se, že... A nevíme, prosím vás, my jsme teda žádali, konkrétně Martin Dukát žádal providera o zaslání technika a oni nám slíbili, že se teda sem dostaví, ale vůbec nevědí kdy, protože při toho mají hodně. Jo, těch poruch po tom výpadku tam bude asi zřejmě hodně. A tak my do té doby, než nám opraví nebo než zprovozní ten normální internet, tak budeme muset vysílat naše pořady, tedy aspoň odsud ze studia Beta, a nebo jestli to bude teda do pátu, tak potom i ze studia Kladno, pouze přes ten mobilní telefon, přes ten mobilní data. A ten mail já neotevřu. Nicméně už nám to, pane Michale, děkuju, já to tam přečtu, opravdu, jestli nám to půjde, tak to příštím pořadu přečtu, protože to je velmi důležité a já jsem dostal SMSku. SMSky mi chodí na telefon do studia normálně. Kde mi psal nějaký pán, že si taky zajel do Polska na ten neosin, tu náhražku za isoprinosin, a že dostal
první příznaky covidu, takže to okamžitě začal dávkovat podle toho příbalového letáku, to dávkování, jak je, a během 3 dnů to odeznělo. Tak když si vezmu, jaký jsem měl já průběh, ale musí se to prosím vzít, ten, ať je to isoprinosin, nebo ten neosin, nebo jak se to jmenuje, ten lék se musí vzít hned, jakmile jsou první příznaky. Začne vás bolet hlava, začne se vám zvedat teplota, škrábat krku, už to vzít. Čím dřív se to po začátku veme, tím je to účinnější a tím dřív se toho zbavíte. Tak. Vemu další SMS-ku. U té takzvané demokratické strany je ještě zajímavé to, že má velké rozpory uvnitř. Je tam válkychtivé agresivní křídlo podporující Deep State na straně jedné a jakýsi pokračovatelé květinových dětí, možno říci hippies, kteří jsou v podstatě absolutně proti válce. Já se k tomu vrátím, vemu teď telefonát. Jestli mě Petr Dětka zposlouchá nebo z Dětka se, tak se k tomu vrátím, k tomu jeho dotazu. Teď je mu telefon, dobrý večer. Já vás zdravím, pane Vladimire, už po třetí volám, ale na to nejhlavnější jsem úplně zapomněl. A víte na to, hlavně poděkovat Martinu Dukátovi, poděkovat za to, že spravoval aspoň ten mobilní, tu... Mobilní síť. Síť, jako, aby se mohlo dneska vysílat. Takže velký dík Martinovi Dukátovi za jeho skvělou práci. Tak, jo, pane Bucký, já jsem hrozně rád, že to říkáte, protože skutečně bez jeho úsilí, a dalo mu to hodně velký úsilí, tak bychom dneska nevysílali a museli by běžet reprízy. A v neděli to jsou pořady pro fajnšmekry, jak já tomu říkám, jo, to čtení z té knížky, i ty válečníci, tak i těm přišlo divné, proč to nebylo. Takže kdyby býval to Martin nespochodnil, tak by dneska tento pořad nebyl a to ohromné, ta ohromná spousta lidí, který to poslouchá, by o to přišla. Takže děkuji vám, že jste si vzpomněl na Martina Dukáta. Já mu taky touto cestou děkuji, že zprovoznil ten telefon a můžeme vysílat. Protože říkám, to byla opravdu, musela být velká usilovná práce, to všechno dát dohromady, aby se mohlo vysílat. Takže ještě jednou velký dík Martinu Dukátovi a tak se brzo uvidíme. Já taky vím. A za to, jak byl, tak mu donesu něco nacucat. Já dobře. Tak jo. Dobře, mějte se. Taky, ještě jednou dobrovolat. Naschle. Tak já se teď vrátím k tomu. A to je pravda, protože on už se pokoušel, Martin, to zprochodnit včera, ale znova říkám, je to ohromné. Ne, vůbec mu to nešlo, musel to tam dělat nějakým a všelijakým a já tomu nerozumím, těm počítačům zase takhle. No ale takže se to nepodařilo, protože to vypadlo strašně blízko toho vysílání, toho času. A dneska na tom pracoval celé dopoledne, usilovně, a bylo asi 1:30 odpoledne, kdy mi říkal, hele, je to hotový, pojďme si to vyzkoušet. A takže jsme si to šli vyzkoušet a ono to fungovalo, ale je zajímavé, protože on v podstatě udělal z telefonu Wi-Finu. Ze svého telefonu Wi-Finu. Ale je zajímavé, že pokud ten telefon odnesu k němu dolů, tak mi okamžitě tady ten internet přestane fungovat. Takže já ten telefon mám teďka položený daleko od, na druhé straně stolu od mixáků, aby to neblblo a funguje mi to dobře, aspoň já tady výpadky nevidím. Jo a ještě jednu věc jsem chtěl říct, že mě volali posluchači u minulého pořadu, že to bylo hodně rušené, ale já, pokud by to bylo rušené u nás, tak mi to tady ten graf ukáže, ten program to umí. Ale tady nám to běželo stejně jako dneska, to běží bez jediného zakolísání, bez jediného spadnutí, to bych tady viděl. Takže pokud jsou někde výpadky, tak to může být na trase. A samozřejmě říkali mi lidé, co mi volali taky, známí, kamarádi, že na minulý týden na jiných pořadech to nevypadávalo pouze na tomto pořadu. No samozřejmě, tenhle pořad jim hrozně moc vadí, protože říkám věci takové, jaké jsou a neberu si servítky.
Tak a teď se vrátím k tomu, té SMS od Petra z Dětkase, kterého zdravím. U té takzvané demokratické strany je ještě zajímavé to, že má velké rozpory uvnitř. Je tam válkychtivé agresivní křídlo podporující Deep State na straně jedné a jakýsi pokračovatelé květinových dětí, možno říci hippies, kteří jsou v podstatě absolutně proti válce. Viz vietnamská válka. Kam patří Kamala, nevím, ale prý k té druhé skupině naopak od Bideta. Přehled v tom bude mít určitě Petr Hampl. Zdravím všechny, Petr z Dětkase. Já jsem slyšel, nebo četl, prohlášení Kamaly Harrisové a ta byla úplně v rozporu toho, že by patřila ke květinovým dětem a odmítala válku. Ona kritizovala administrativu Donalda Trumpa a hlavně Donalda Trumpa za to, že prohlásil a choval se tak, že prohlásil, že Rusko je potřeba vidět jak, ne jako nepřítele, ale jako partnera. A paní Kamale Harrisové se to strašně nelíbilo. Až označila Rusko za původ všeho zla na světě, snad i kvůli tomu, že v noci je tma a přes den svítí sluníčko. Já jsem četl takovou stať o tom, že pan Biden, nebo jak mu tady v Česku říkáme Bidet, tak že to, že je nastrčená figurka, víme všichni. Že to je dementní stařec, tak to víme taky všichni. A že už je úplně mimo realitu, to víme taky všichni, když tam má vnučku a on si ji splete s dávno mrtvým synem a potom si ji splete zase úplně s někým jiným, no tak to není nic jiného než demence. A tento člověk, pokud bude inaugurován 20. ledna na prezidenta Spojených států, tak jsem přesvědčen o tom, že tam nevydrží v té funkci ani jeden rok. Dávám mu tak maximálně půl roku. A pak se mu náhle zhorší zdravotní stav natolik, že bude muset abdikovat a podle ústavy Spojených států nastoupí do konce volebního období viceprezidentka. Pokud se dostane na prezidentské místo Biden a bude jmenovat Kamalu Harrisovou jako viceprezidentku, tak je to jasné. Pokud by toto nebylo naplánované, tak by jmenoval třeba někoho jiného. Tak, takhle to je. A co se týče v tom, že mezi těma republikánama jsou rozpory, máte pravdu. A já vám řeknu jednu věc. Představte si, že soudce jednoho soudu, na nižší úrovni, nikoliv nejvyšší, ale nějaký ten soudce, a byl to stát od A, já teďka nevím, jestli to byla Arizona, nebo nevím, tak se postavil za názor Trumpa, že a podával návrh k nejvyššímu soudu, aby to přezkoumal, že tam ze strany Bidena došlo k takovému falšování hlasů, že to je největší podvod v historii Spojených států. A pak probleskla, a zase já to vím od lidí, kteří mají napojení na americké weby, že tento soudce asi za týden měl těžkou autonehodu s nákladním vozem, kterou nepřežil. Takže i takhle se ve Spojených státech likvidují ti, kteří se vzepřou Deep State. A ono to tam má dlouhou tradici, protože už tam byli zastřeleni tři prezidenti, včetně Johna Fitzgeralda Kennedyho, který si dovolil, on se vymknul, on byl taky dosazený, ale on se vymknul a dovolil si chtít zrušit FED a jeho tisknutí bankovek nekontrolovatelné a chtěl dostat bankovnictví pod státní správu. Dokonce už vytiskl první emisi červených dolarů, nikoliv zelených, ale červených dolarů. Jednalo se asi o, teďka nevím, jestli 3 miliony a krátce na to následoval Dallas. Takže uvidíme, jak to tam dopadne. A já se spíš obávám, ne obávám, ale spíš se domnívám toho, že stále už tam z takové hlasy sílí z několika států, které hlavně těch republikánských, které se chtějí odtrhnout od těch demokratických států. A je to proto,
že ve všech státech Spojených států, kde vládnou demokrati, tak dostali BLM v podstatě volnou ruku a řádějí tam jak černá ruka. A to nemyslím teďka jako barevně, ale jako pirátská. Protože ty si taky tam dávali černou ruku jako černou známku. A z toho důvodu, že se chtějí distancovat od toho, co se děje v těch demokraticky vedených státech, tak stále více států uvažuje, že udělá takzvanou unii států dodržujících ústavu. Říkám, bude to tam ještě velmi zajímavé. A s Petrem Hamplem, který tady bude taky teďka někdy v týdnu, teď přesně nevím, tak myslím, že ve čtvrtek, tak se o tom taky popovídáme. To je jasné. Tak. Teď další. Tady se mi objevilo něco. Přehled o tom bude mít, jo. Petr Hampl. Říkám, jakmile s ním budu mít pořád, tak se ho na to budu ptát. Tak to je pro Petra z Dětkase. Tak ten tady mi někdo volal a já jsem hovořil a zapomněl jsem to vzít, tak prosím, aby zavolal ještě jednou posluchač, protože se nám čas krátí. Ještě jeden problém bych tady, protože zase nemáme SMSky, nikdo nevolá, tak ještě ten jeden problém bych tady chtěl vyřešit. A je tady iniciativa, mluvil o tom Jaroslav Bašta, když tady byl, která se snaží přesvědčit ty malé strany, aby vůbec nešly do voleb, protože stejně nemají šanci, a jenom seberou SPD, která jediná jako vlastenecká strana má šanci, tak aby to v podstatě vzdali a nešli do voleb a doporučili svým členům, aby volili SPD. Výsledkem toho jednání, mluvil o tom Jaroslav Bašta, byl i dopis prezidentu Zemanovi, aby podpořil Polsko a Maďarsko při tom odmítnutí toho rozpočtu. A teď o přestávce mi říkala Soňa Zikmundová, že se dívala na ty informace, protože jak říkám, já jsem neměl možnost, když mi nejde internet a Martin ten telefon potřebuje, protože dostává spoustu telefonů, takže ho tady nemůžu mít, aby mi šel internet, tak je to dost drahé poměrně. Tak teď jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. Teď jsem se zakecal. Bylo to, vidíte, zapomněl jsem to. Já budu mluvit teda ještě o těch stranách. A některé strany mu to slíbily, ale některé strany byly zásadně... Už jsem si vzpomněl. Teď byla dneska napsaná informace, že Sereš je šíleně naštvaný na Merklovou, protože Merklová vyjednala s Maďarskem a Polskem, že když z té podmínky, že i v tom rozpočtu tam bylo napsáno, že musí ty státy přijímat migranty jak na běžícím pásu, tak Merklová těmto dvou státům, tedy Polsku a Maďarsku, slíbila, že pokud podpoří rozpočet, nebo takhle nejdřív, než ten rozpočet podpoří a nebudou ho vetovat, takže tato věta nebo tato klauzule o tom, že ty státy budou muset přijímat nadiktované množství migrantů, zmizí. A Sereš se mohl zbláznit. Takže já jsem zvědavý, jak to všechno dopadne. Ale podívejte se, Maďarsko je zhruba tak velké, Polsko je velké, to má 40 milionů lidí, ale Maďarsko je zhruba tak velké jako Česká republika. Ale mají tam premiéra, který má koule. Ne jako my. Premiéra, který je ustrašený a je v Aspen institutu, takže se mu nedá věřit ani slovo, protože je řízený právě Serešem. Takže si vydobydou to, co si umanou. Chce to jednu věc. Odvahu, podporu lidí a neměnnost požadavků a postojů. A dostavují se výsledky. Přitom
zadlužení ohromném kvůli těm půjčce 750 miliard euro, tak přišel pan Babiš a křičel o tom, jak to dobře vyjednal, ale přitom vyjednal jenom zlomek toho, na co jsme měli nárok, a jenom zlomek toho, co dostalo Maďarsko, které je stejně veliký. Jenom proto, že Maďaři to v podstatě chtěli bojkotovat a vydobili si ty peníze. My ne. My jsme dostali ještě méně, než na kolik, psal o tom Ivan David, než na kolik jsme měli nárok. Takže to je taky náš premiér z Aspen institutu. Tak podíváme se na další SMSky. Tady je. Tak tady se mi teď vyvrhlo hodně. Ahoj Vladimíre, Neosin Forte jsem objednal v Polsku s dopravou. Měl by mě dojít v pátek, to znamená 5 dní po objednání. Cena dopravy je v přepočtu asi 180 korun. Cena jednoho balení na 10 dní je 200 korun. Takže ten Neosin Forte, což je náhradní lék za isoprinosin, tak ještě to opakuji, se dá objednat přímo v Polsku, asi po internetu, a i s dopravou. Doprava 180 korun a jedno balení na 10 dní je 200 korun. Takže to je velmi dobrá zpráva, Lubomíre. Jinak Lubomír Aymut je náš skvělý spolupracovník. Všechny pořady, které sledujete z archivu, tak jsou jeho prací, protože on nám je tam dává. To je skvělá informace, protože tam lidi nemusí jezdit. Když si spočítáme, že kdybychom jeli tady třeba odsud od Kladna do Polska, tak jenom náklady na, na tu naftu nebo na benzín, podle toho, tak by zdaleka překračovali těch 180 korun. Ještě by bylo možné, Lubomíre, dobře napsat nám během tohohle těch posledních 4 minut, na jakou adresu se, na jaké adrese se to dá objednat, protože by to zřejmě mnoho našich posluchačů ocenilo. Ti, kteří samozřejmě ten koronář, ten covid ještě neměli, protože já jsem se někde dočetl a zase je to spochybňováno, ale od nějaké lékařské kapacity, že není vyloučeno, že při tomto typu koronaviru, tedy covidu, abych ten covidu a druhu tento typu koronaviru, který vyústí v ten covid, takže ta imunita by mohla být dlouhodobá, nikoliv jen těch 6 až 8 měsíců. Teď záleží na tom, zdali nám, jak to sliboval Bill Gates, tak zdali nám sem pošlou nějakým způsobem rozšíří ten COVID-21, který by tady měl být od ledna do začátku března, by to mělo vypuknout. A zase měl by to být úplně jiný vír. To znamená, že ti lidé, kteří třeba jako já nebo Soňa, kteří jsme prodělali COVID a velmi zlý COVID, letos na podzim, tak bychom půl roku neměli být, bychom měli být minimálně imunní, ale jestli to bude nový covid, nový koronavirus s následkem covidu, no tak nám ta imunita proti tomuhle tomu koronaviru je na nic. A právě ten lékař, co tam psal to, tak říkal, nebo tam psal, že typickým příkladem změny typu koronaviru jsou opakované onemocnění covidem u některých lidí, kteří to měli už na jaře a teď to měli na podzim znovu. Typickým příkladem je generální ředitel České pošty, který byl s covidem na jaře hospitalizován a teď je znova. Takže kdyby to byla mutace, tak se to nestane. Tak takhle. Další telefonát. Dobrý večer, slyšíme halo, se? Tady Ruda, halo, slyšíme. Já teď poslouchám vaši relaci. A Ruda Steplic se jmenuju. A chce teď mluvit o tom neosinu, tak to je antibiotikum. To je v podstatě na chřipku. Jo, tento lék.
takže to platí i na ten covid. Jo? Jestli je to antivirotikum, tak to jde, tak to je platné na viry. A covid je taky virus, takže je to jasný. No přesně tak, no, to je, no. Já už mám objednaný a čekal to taky spousta, že jo. To objednával na základě vaší relace, že jo. Tak. Takže doufám, že vám dojde. No, doufám taky, no. Čekám ho u koncem týdne, no, abyste viděl. Dobře, díky. Jo, abyste měli ty informace. Zatím naschle. Ano, naschle a díky. Takže to je potvrzení toho, že se to objedná, takže to opravdu dojde. To je dobrá informace. Takže, vážení přátelé, máme 9. hodinu, nebo abych byl přesný, 21. hodinu. A my se budeme muset rozloučit. Já jsem rád, že Martin Dukát, znovu mu ještě jednou touto formou děkuji, to vykoumal tak, že mi udělal ze svého telefonu speciální Wi-Fi, takže se mohl vysílat. A pokud by zítra nepřišel technik, protože opravdu nevíme, oni nám neřekli, kdy přijdou, a nesprovoznil to, tak zítřejší vysílání s panem doktorem Davidem bude taky touto formou. Takže já se s vámi ze studia Beta loučím, no a pustíme si na závěr Tomáše Ortela a jeho písničku Greta. A ten telefonát, který teď je, tak já ho ještě vemu tedy. Tak slyšíme se. Ahoj Vladimíre, tu se já Luboš. A tak povídej, Luboši. Já jsem jenom chtěl říct, že se domluvím s Martinem a hodíme to na stránky přímo. Dobře. Fajn, dobrý, díky. Zatím, ahoj. Ahoj, tak slyšeli jste to, vážení přátelé. Bude to ta adresa na našich stránkách, abyste si to mohli všichni objednat. Ta vlna třetí, COVID-21, no tak není vyloučeno, že si to objednáme taky. To už je všechno. A teď Tomáš Ortel a jeho Gréta. Dobrou noc.